to vidím, jak tam zůstane trčet na kontrolním bodě na Štěpánský, ale s tím bohužel nic neudělám. Rychle to nešlo. Mohl bych bejval porušit to, že bych byl do vyhybky rychlejc, ale to se mi opravdu nechtělo tady, protože tady se jsou relativně nový, ale prostě jsou místa, kde tomu nevěřím. Jsou místa, kde na to nejedu rychlejc, ale tady velice rádi lidi předbíhají, to už jsem říkal, že je na desítce. A nic se nezměnilo, jedno samozřejmě nějakou linkou tam člověk. Tak hlavně mi to neuklouzlo teď, to by bylo špatný podívat se tý 16, jestli náhodou nemá na zadní plošině nějaký kočárek. Jinak tady jsme na náměstí Míru vedle kostela svatý Mily. No. Tak můžeme, ne? Tady nastupuje nějaký dojmiček s úplně suchou bonzají. Mě zajímalo, kde prodávají suchý bonze. Tak jestli pak tady ještě někdo by chtít nastoupit, co? Mám zastavovat ještě jedno. No, čečky jsou tam na stůj. Ještě to můžeme nastavit. Tak to ještě krásně stihnu protáhnout za tou 16. Tak to malinko pustíme. Už by tam ty čečky mohly pomalu spadnout. Výborně. Tak, hlavně nezdržujeme, jedem, jsme zpoždění. Držíme, výborně. Tak, tady v těch obloucích je do 15. Bohužel teda, protože jsou o malým poloměru. No a tady, když z nich člověk konečně se vyklouže, tak to musí ho nenašlápnout, protože tady zase sekce. No a tady zase pro změnu jsou hned zase měnky. Takže tady budu muset chvilinku počkat, utíkej, tak tam akorát to stihne človíček, protože než odblokuju vyhybky, tak já tady musím počkat chvilinku, výborně, čau. Našlápnout ne moc zase, abych si je nepodhodil, protože tady jsou jedny z mála vyhybek, které ještě nejsou na rádio. A jsou dvě za sebou, což už je v Praze opravdu rarita, na tlačítko, dvě vyhybky za sebou. Tady přijdeme na IP Pavlova, tady střídají 22 většinou, chtěli to svýho času přesunout třeba na průběžnou, jsem rád, že to neudělali, možná některým kolegům by se to líbilo, zejména strašnickým, což chápu, ale já teda bych na střídání na 22 Skobilis na průběžnou jezdit nechtěl, ale na průběžný vůbec nic není, přijde mi to takový konec světa. Tak, teď v tuhle tu chvíli už jsme měli být na Štěpánský, ale snad tam ten s tou 16 nebude dlouho tvrdnout. Budu věřit, že jede na čas. No, tady na IP Pavlova typický umraj. Pořád někdo nastupuje. Tady zrovna do první dveří. Nějaký cizinci jsem koukal. Koukali si třeba nebo chtít něco vidět. Za mnou koukám, myslím, že už jde další 22. Ahoj. Tak a ježiš, co jsi tam dělal s tou 16, že mi takhle blbě utekly čočky. Já myslel, že to za tebou ještě stihnu, no, tak to se tam nepožel. To tady nebudu stát jako trubka. Čoček, a ještě to na chvíli otevřu, přestože i s tím rizikem, že za mnou je další 22, protože prostě nemám rád, když tady řidiči stojí celý cyklus u světel. Stejně jako je sice fakt, že ta zastávka se tím částečně uvolní a solo se tam ještě vejde, ale prostě se mi to nelíbí, no, celou dobu tam stát a čekat. Budu věřit, že za mnou 22 není. No. Tak jinak dole potom nevím, abych to stihl říct. Tak Štěpánská mám dojem, že se jmenuje asi podle kostela svatého Štěpána. A potom je tam ještě ulice, která se jmenuje Malá Štěpánská, to když jsem se koukal na mapu, tak jsem se nestačil divit. To je slepá ulice, tam jsem snad nikdy v životě nebyl, tak onem, jedem, nezdržuje. Tak. Chytrej, velký člověk, ale nevrazil mi hlavou do zrcátka, to jsou takový, že když dobíhají, onem tady strašně pospíchají, tak mi vrazí do zrcátka, takže mi pak nic nevidím a musím se znovu se řídit.
Tak a teď už se tam necpěte autáci, protože já mám na volu. Čup, jde. A na všechno dost času ještě navíc dostaví na přechodu. Litovec. Ne, že by samozřejmě, kdyby tam neměl místo, ale měl tam místo. Tak, je z toho nějaký vynervovaný. Tak, tady mi doufám nikdo nevyjede. Nevyjede do cesty. Protisměr je výborně. Dodržíme třicítku, ta šestnáctka tam stejně pořád ještě statuje. Tak je vlastně asi dobře, že jsem ty světla za ním nestihnul. Akorát bychom se dívali 16 do kufru. Tak, hej, ale tyhle ty světla bych stihnul mnoho ještě přes Štěpánskou. Doufám, že nestihnu nějaký autem, jako třeba s tím taxíkem tady zedným. Tak. Naštěstí to dobře dopadlo všechno. Už tak bychom ho měli jako důkazní materiál, ten záznam tady. Krásně by to na něm bylo vidět, jak nedává taxikář přednost. I když teda, jak jsem říkal, už taxikáři mu mám většinou dobrý zkušenosti, překvapivě. Možná je to výjimka, ale já se na ně zase tak stěžovat nemůžu. Tak, máme lidi, nastupujeme, nastupujeme, a vyrazíme. Dál do centra, 16 tam ještě pořád stojí na Karláku, jinak tady máme vedle sebe, když vlevo, vlevo máme kostel svatého Ignáce. No a tady fascinují mě lidi, co ze Štěpánský jezdí tramvají na Karlák, protože než tady vyčekám ty světla, tak já bych tam byl třikrát pěšky i po rukách. Ale nevím, třeba to někomu dělá dobře, já ty lidi rád svezu. Jak tady po levý straně, jak je Ernst a Young, tak tady byl krásný parčík, teď je místo toho prosklená hrůza, ale co se dá dělat, to už asi nikdo zpátky nedá. Spíš je potřeba dbát na to. Ahoj, hele, líto nešlo, no. Kolega tady na mě hrozil z protisměru, že jezdí 22. No, musí to být prostě spravedlý, nedá se nic dělat. Takovýhle lidi mám rád, nebo nemám teda, že první dveře otevřený, prázdný a oni nutně musí do těch druhých. Tak rád bych ještě znova zastavil, ale nemáme na to čas, protože čočky jsou tady krásně na volno doprava. Tak tady právě je ten oblouk, kde svýho času se kolega rozjel a tady co vidíme sloupek proti směru na Karlově náměstí, tak ho sejmul zadním vozem. Jak tady byly ty dva smrťáky. Jinak tamhle vpravo přes park krásně není vidět pražská letnice novoměstská. No a tady, když se jede z rovného směru od Moráně, tak to krásně vychází obyčejně ty světla, pokud se nepletu. No, ale když jede takhle 22, tak tady musíme počkat. Tady svýho času taky byla nehoda, která se tuším, že dneska řeší, že tady řidička projela na poslední chvíli čočkama na volno a zprava jelo auto a srazili se, protože on se zase hodně brzo rozjel. No a teď se nemůžou dohodnout, který z nich za to může. Přitom škoda na tom autě, pokud by byla minimální. No, tak to se nedá nic dělat. No. Jinak tady teda doleva to jsme jeli s tou 14. Tady je krásné vykřížení, tady to stálo za starou pačkoru dřív, ale teďka je to daleko lepší. Tak, tam šestka jede rovně, tady můžeme krutně pokračovat, až na tu trojku teda, to je to, pane kolego. A... Tak, tady v pravý straně máme krásně vidět kostel svatý Trojice, teda doufám, že byl vidět, já jsem se tam nekoukal. No a tady jsou taky krásně nový koleje na Pražcích, to se kolegovi Šurovskýmu moc povedlo, protože tady vlastně bývaly panely, ale o tom jsem asi mluvil na 18. No prostě krásnej svršek, tak tady na Národní třídě pořád ještě výkopy zůstávají a nerozvíjejí se, pořád tam hledají nějaký středověký sklepy, chvála Bohu. Já bych teda byl jednoznačně pro to, aby kopa centrum teda, jak se to má vyslovovat, aby tady nestálo.